pienička a paraplíčko. Když pan Brúžek hlásil ráno panu Radovi, kromne iného takýto, že z litomnežické vieznice propustili o púl roku dřív pro zvlášte vzorné chování kasaže pieničku, ktorý si tam kroutil 3 roky, pan Rada se usmál. Tak vy pienička. Pane Brúžek, ja nevím, jak vy, ale ja som presviečen, že z toho pieničky nikdy pořádný kasaž nebude. To jméno víte, pienička. Dejte na mne, ten človek se vrátí k počestnému řemeslu. Pan Brúžek samozrejme souhlasil, pretože tak je to dáno služební pragmatikou, ale dovolil si poznamenat, že práve okolnosti té poslední kasy i těch předešlých sviečí o tom, že pienička je pořád väčší machr. Ale ja vím, mrzúte mávl rukou pan Rada. Vy řeknete... Pieničku v hasák, hotový zázrak, novinka. Ale v tomto práve je. Tenhle človek je koumák, víme, a on už ho život privede na lepší cestu. Pienička je skrátka řemeslník, ktorý bohužel nedelá svoje řemeslo. Ono taky v tej dnešní vizérii není divu. Pan Rada výmluvne ukázal na noviny na stole, jež hovořili o problému nezamestnanosti. Pan Brúžek sa odporúčal, a pán Rada si pro sebe mumlal. Pienička. Ne, tohle meno se nehodí k pořádnemu kasažovi. Jozef Pienička, odborné práce zámečnícké. Jo, to by byl vhodný štít nad malým krámkem. Pan Brúžek zažadil Pieničku bez ohledu na názory pana Rady do evidence, a oddával se pak chmurným myšlenkám nad nevyřešenou bankovní loupeží, pri které pachatel zastřelil pokladníka uvažuje o tom, že svet sa mení a jak sa zdá, i do Prahy začínají vnikať gangsterské moresy. Pieničku v hasák, bručel si pro sebe pan Brúžek. To je nieco pro nás. Kdy pak zase uvidíme na stenách roztržené kasy jeho příznačné šrámy. A kedy pak si zase pújdeme pro pieničku a on pochopí a pújde bez orací s námi, pretože kasaři sú zvláštní sorta ti viedí, co se patrí, když to na ne praskne. Ale bankovní loupež? Fuj, tajbl. To, aby sa dneska poctivý človek zrovna bál uložiť väčší peníze do banky. Jenže ja tyhle starosti vzhledem k platu nemám. Muž, o kterém byla práve reč na pražské čtyřce Jozef Pienička, kráčel v tu chvíli pomalu Prahou. Raní vlak z Litoměřic ho vyklopil na nádraží, do schonu a ruchu jakému človek v kriminále dokonale odvykne. Točila sa mu hlava. Znal ten pocit, napúl príjemný a napúl svíravý, když dýcháš čistý vzduch a nikde nemáš mříže. A vidíš ženské, Ježiš Maria. To je na sviete ženských. Vždycky te to tak hrozne prekvapí a všechny mají formy, že sa za každou otočíš. Všechny ti pripadajú aspoň zajímavé, když už ne krásne. A tak vypadáš ako venkovský strejda, ktorý prijel na veletrh a teď neví, kam dát oči. Pred stánkem s jídlem zaváhal. Mnel pár korun, mohl by si kúpiť uzenku i pivo, ale pak si to rozmyslil. Ne, nemá ešte ten správny hlad a takýto pivo bude asi všelijaké. To si človek teď musí odříci. Večer u bansetu v nuslých, ale piekne pomalu nasadí sklenici s velikou čepicí gústúm, a vže oči. Pak teprve to bude ten správný doušek. Nemohl si stěžovat. Venkovská věznice bývá uznalejší než pražská. Tam si váží pořádného řemeslníka. A protože dělal pro pana ředitele umělecké zámky k starým skříním, nosil mu bachař občas flašku litoměřického kozla. Tedy to je pivo, pred kterým se môže smeknout, ale napití u bansetů v Nuslých je něco jiného. To je proste návrat domů. Domú. Tady sa pienička zastavil. V myšlenkách i ve své chúzi. Jako by sa niečoho ulekl. Nebyl dnešní a znal život. Dva a púl roku to je dlouhá doba. To sa moc změní. Napřed musí ít k tedy k mutr a pripraviť sa na všetko. I na nejhorší. A začít zase znovu. To jest vzít zase do ruky svoje nádobíčko a rozmyslet sa, jestli by niekde byla nejaká vhodná menší kasa, ale zaručená, pretože by rozhodne chcel zústať nejaký čas na čerstvém vzduchu. A skúsiť najít Anču, ktoré sa říká Paraplíčko. Potvora, řekl si tiše. Zatracená potvora, ale tvářičku má mlíčnou a pieknou figuru a potrpí si na módu. Bez Paraplíčka nedá ani ránu. Taková ženská sama nezústane protože kdo pak by jí kupoval střevíčky, na kterých umí tak pekne chodit. Až se mu zapotili dlane. Musel se přinutit k pomalé chúzi a nakonec si sedl v malém párčíku, protože byl unavený vzrušením, vzduchem, celou tou špinavou a krásnou Prahou. A než se dostal dolú do nuslí, do toho svého milého jamrtálu, bylo poledne a v žaludku mu jezdili kočári. Tak se zastavil na guláš u krále otakara, a byl rád, když mu hospodský řekl. Vás sem tady vašnosti už dlouho neviděl. Já byl mimo Prahu, řekl pienička bez uzardený. a hospodský, který znal své lidi, přinesl pořádnou porci a řekl. Přidal jsem vám pár koleček k nedlíku, asi budete mít vitávino, co? Pienička přikývl a dal si jen malé pivo protože si nechtel kaziť večerní slavnostní napití u bansetu. A pak šel za bytnou. Spínala ruce, ako by videla neboštíka. Ale to je prekvapení, pane Jozef. To bych se spíš smrti nadála. Povídalo se, že to máte nejak delší, že jo? To už uteklo vody od té doby, co ste odešel. Koukejte se na mne. Ja už nemám jeden tmavý vlas. Ten čas letí, až je jednomu ousko. Jenom poďte dál, kafe mám na plotne. Teda, jestli ste si nezvyk na nieco lepšího, než na culifindu. Pienička mávle rukou, ako by zaháňal zlou vzpomínku na viezenskou černou brindu a ako by chcel nejak zaraziť ten neustále plynovcí prout řeči, což ovšem bylo marné. Už viedel, že vedle sousedka je napravde boží, že domáci nechce pořád dát vymalovať chodbu ani spraviť na chodbie vodu jenom když bere činži a je pořád dráž. Jestli to takhle půjde, tak to jednou všechno veme špatný konec. A co, co já? Máte pro mě cimru? Zeptal se, když bytná nalívala kafe a na docela malý moment zmlkla, aby nepřelila. Ale to víte, tu za kuchyní, tu já vám zase vyklidím. Já sama můžu ostávat v kuchyni. V pokoji, co ste byl vy, tam mám šlofa. A co Anča, mutr, vykřikl témne špienička, pretože to byla tá hlavní otázka, jež sa mu tlačila na jazyk. Bytná postavila na stúl kafe a její veľká řečnosť najednou byla pryč. Jako slečinka, řekla váhavie. No jo, o tej som už dlouho neslyšela. Ona tehdy odešla. No, co tu mela chudinka sama delať, že jo? Mladý stvoření potrebuje nejakou zábavu, to jí nikto nemôže miť za zlý. Kafe vonelo a pienička pomalu pil, ale v krku mu hošklo. Ovšem, potrebuje rozptýlení a on s tým samozrejme počítal. To ale neznamená, že by to teď nejak rád slyšel. Človek přece jenom pořád doufá. Cítil, jak sa mu v srdci otvírá stará rána a kdyby se byl nestydel, byl by zakričel bolestí. A to šla sama? Sama, Toť sa že sama. S kým pak by šla? Ona je to holka piekná, ale taková ako zagrož kudla. To tak dá rozum, že sama ty vieci netahala. Ono vám tady bylo vieci, To sa snad ani nezdá, když niekde bydlíte delší čas. Tak jí to pomohol stiehovať nejaký mladík. Silák to byl. Ale kukuč moc akorát nemel. Však si ho slečinka držela pekne od tela. Jenom ho tak komandovala. To tedy ona umela, co? pani bytná umlkla a zasmála se povzbudivie, čekajíc taky na souhlasný úsmev pieničkúv. Ale kasač sedel zachmužen a jeho oči se pořád zoufale držali o kraje stolu, ako by se bál je zvednout. Kdo to byl? Nevím, ja to tak neznám. To víte, ja sa mezi lidi nedostanu. Ale říkali potom ženské ukupce, že to byl nejaký toufar. Tedy moc dobrou poviesť on nemá, ja myslím, že sa ho nakoniec stačinka i bála. Ona byla taková fajnová, že? Ona nejspíš bude zase teď s vámi, ale to by vám ten pokojík za kuchyní nestačil a ja nic iného nemám. Pienička nechal padnúť na stúl sevřenou piest. Bouchlo to tak, až hrneček poskočil. Pani Bytná zneklidnila. Ale ono to všechno zase bude dobrý, uvidíte, pane Jozef. To chce čas. Ja bych vám mohla povídat. Ženská je křehké zboží, ale je ako falešný krejcar. Pořád se vrací. Ja myslím, že on ji uhranul, nebo co. Takovej kukuč, ako měl on, to bych si tedy ja, stará bába, rozmejšlela. A ona na ním asi nic hezkýho taky nenašla. Ale samota a strach to s ženskou dovede udelať svoje. Mutr, kde je moje nádobí? Řekl pienička a podíval sa na bytnou ešte nedočkaviej, než když sa jí ptal na Anču. Tak to teda na mou duši nevím. Jestli ste je měl v pokoji, tak je slečinka taky odvezla. A kam to nevím, to víte. Co ja bych s tým dělala. Odvezla? S tým toufarem? Řekl s nevieřícím úžasem, ako by nemohol pochopiť hloubku té zrady. No ja si to domejšlím, ale taky sa možná pletu, však vy si slečinku zase najdete a ona vám to poví. A tu se bytná naklonila přes stůl a její vráščité oči se usmáli. A buďte na ní hodnej, pane Jozef. Ženská po dlouhý době je jako bolavá. Rozumíte, tady facky nic nepomúžou. To neboštík vždycky dělal tuhle chybu. A já se za každou facku, a nebylo ich málo, vždycky zatvrdila. A nakonec ze mě nic neměl. Byla sem jako kámen. Pienička jenom zabručel a vstal. Bytná otevřela dveře do pokojíka za kuchyní. Byla to tmavá malá místnosť s oknem do dvora, páchal tu nevietraný vzduch. Búh ví, proč mu to pripomnilo celu. Nejdřív otevřel okno a pak se natáhl na postel, pretože byl jako rozlámaný a chtelo sa mu spát. A jeho oči bloudili malým prostorem, až spočinuli za hlavou na okne, jež bylo zázračne prázdné bez mříží. A ten pohľad mu dal na chvíli zapomenout na celé trápení. K Bansetum večer zašel, ale to první napití nebylo tak slavnostní, jak čekal. To proto, že pil pivo, oči upřený na dveře, ako by každou chvíli mohla vejít Anči paraplíčko, ale ona nepřicházela. Jak taky, ten prevít toufar ji asi drží niekde stranou. Hosté hlučeli, ale on tu nikoho neznal. Zdá sa, že stará parta se presunula jinam. Nakonec přece jenom vešel známý. Pienička div nevykřikl, když sa dveře zaplnili obrovským hromotlukem, jemuž sa mezi kasaři říkalo mlíko a o něm se tvrdilo, že má takovou sílu, že káču dovede povalit, když sú steny moc tvrdé a vzdorují hasáku. Mlíko chvíli pieničku nepoznal, pak rozzářil svou tvář a přisedl si k nemu. Hergot, ty si tam nejak pobled. To si musíš dáť rum, to te spraví, hlaholil a hned objednal dva veľké. Jak si na tom? Máš nejaký mergle? Napřed se pořádne napili, vychutnávajíce chuť rumu. Slabota, nieco sem měl doma, ale no je to príč. Mlíko přimoužil oči. Aha, Anča paraplíčko ti je vyfoukla, co? To neříkám, ale spotrebovala je. Nakonec, co ja s nimi v kriminále. A teď, jak začneš? Čeho se chytíš? Tak napřed, aby zviedel, sojka kroutí na pankráci čtyři roky, člověče. Udelal kasu v Dejvicích a na druhý deň ho mneli. Mnel smúlu. Sotva stačil niečo ulejt. Zabavili mu to pod postelí, když vyspával. Prece chtěl a říha sú na volný noze. Jestli mají niečo v pácu, to nevím. Začíná to byť mizerný. Ta bankovní loupež všechny vystrašila, člověče, Tam byl niekto cizí. Začal to kropiť, bylo boží dopuštení. A chlupatí sú vráži, ráži. Teď je vohubu hubu dým do rány. Ja si dám nejaký čas pokoj, dokud to drobet nevychladne. Za hodinu vypadli. Bilo treba sa poohlídnout jinde. Byla tady ešte jedová chýše, a pak dole u staré paní a u pavovka. Mlíko platil, i když sa mu zrovna kapsa nenadouvala. Ale pohostiť kamaráda, když sa vrátí z basy, to je zrovna boží zákon. Hele, co je slyšet o Anče? Co by bylo? Normálne, zabručel kasař Mlíko. On si nejakej toufar připsal na iméno, co? Kráčeli zrovna nahoru gapolinári. Kolem bolo pusto, a tma vždycky láká ke zdílnosti. Ty bys pro ní šel? Si nadrženej, co? Ale ne, to tak není. Ona bejvala přece se mnou, jestli sa pamatuješ. Bydlila u mne a tak... No tak tedy to buď rád, že ji už nemáš. Paraplíčko je flundra, rozumíš? Mlíko, neblbni. U mne to byla docela slušná holka, viekl zoufale pienička. U tebe možná, ale u toho parchanta Toufara ne. Chodí, pokud vím, zase na Holandu. Môžeme jej niekde natrefit. Má ráda lokály, nerada šla pechodník. Pienička chytil kamaráda za šos kabátu. To znamená, že s ním není? Ale je, človieče. On je taková ventra, že ji sám posílá. Rozumíš? Toufar to je hroznej prezent. On se taky pokoušel udelať káču, ale zvoral to a musel zdrhať. Ten blbec měl veľkýho majzla, že ho nechytili. Slušnej človek s ním nemá nič společného. A Anča sa s ním úplne zahodila. A ty sa na ní vykašli. U Evžena sú každej večer príjma holky. Ja ti nejakou přihraju Môžeš jí klidne zústať dlužnej. Ty holky viedí, co se sluší. A když sa zrovna dneska vrátil, tak sa oplacení vôbec nestarej. Sál jedové chýše byl plný kouře a hluku. Pieničkovi se brzy ze všeho točila hlava. Mlíko mu zmizel v oblacích dýmu a vedle neho sedela mína. Mela mneké ruce a když ji odvedl na parket, nechala sa silne objímať, privyrajíc oči. Vážne si skoro 3 roky nemiel ženskou? Ty si ale chudáček, opakovala a bylo vidieť, že jej tá myšlenka je nejak zvlášť milá. Tiskla sa k pieničkovi až mu rozboužená krev odplavovala z pamäti útlou Anču paraplíčko. Pojď, řekla mu potom a vyšli ven. Musel sa opřít o stenu domu, jak na neho nezvykle silne dýchl noční vzduch a pak ho vedla kus dál, kde sa tyčila zeď a kde sa začínal svach dolú k botiči. Vzpomínka na Anču byla prič. I mučivé noci v kriminále odplavil příval krve. Všechno se s ním zatočilo a tma mu udežila hluboko do mozku ako zvon. Tú noc prošeli ešte dva lokály, stále opilejší. Kamarádi si ho podávali z ruky do ruky a taky holky si ho podávali. Už neviedel, ktorá byla první a ktorá poslední. Kasaři sice nemieli zrovna peníze a veľké toho, čo udelať nemohli, ale na úplné opití to i tak bohate stačilo. A vierný mlíko ho potom na zádech odnesl a složil bytné do náručí ani moc nenadávala. Chápala, že tá první noc nemohla dopadnúť inak. Mela svoje skúsenosti. Ten jej byl taký kasař, dokud ešte byl. Nádobí, mutr, nádobí, ajdeme jdeme na to, opakoval pienička pořád, když ho dostrkávala k posteli. Uplynulo niekoľk dní. Podobali sa jeden druhému. Pořád stejné pivo se pilo u bansetu a stejný guláš měli ukrále Otakara. Biedové chýši se točili stejné holky, jenom niekdy prišla nejaká nová a to vzbudilo pozornosť. Vrátil sa kasař Landa a niekde na Jihlavsku udělali káču. Nikoho zatím nechytli. Paraplíčko byla spatřena u pavovka. Mela sebou nejakého strejce zvenkova a mlíko se staral, aby pienička nezústal bez chleba. Vyjednal mu zatím roznášku uhlí. Nebylo to najlepší, ale v té mizerii to byl veľký dar. Jednohodné ráno nalezli pracovníci pražské vodoplavby na Vltavském jezu zachycenou mrtvolu neznámého muže. Podle příznaků neležela ve vodě příliš dlouho, asi 3 dny, a při policejním ohledání bylo zjištěno, že jde o vraždu. Neznámý měl bodnou ránu nožem. Nebylo příliš obtížné zistiť totožnost. Podle tetování na prsou a na obou pažích byl v mŕtvém zišten nekolikrát trestaný Adolf Štoufar, bytem na Smíchovie, údajne bez zamestnání. Polície po nem poslední dny pátrala bez výsledku. Práve v souvislosti s tým prepadením banky na poříčí. Nyní ho tedy mnela. Bohužel byl zcela mlčenlivý. Tak vyda, řekl uvážlivie pan Rada, když mu dali na stúl hlášení tak vy ho scháníte a on si leží ve Vltavie. Jo, pánové, jestli takhle budete pokračovať, tak dostaneme pachatele, až když umře sešlostí viekem. Jestli ten toufar v tej bankovní loupeži lítá, tak mu to udelal niekto z bandy. A protože o ní nic nevíme, tak si tedy môžeme gratulovať, jak sa nám to hezky zaplítá, co? Pan Rada byl nespokojen a v takový čas byl nevrlý a kousavý, a bylo nejlíp delat, že človek má neodkladnou práci. Což taky pánové byte udelali a ponechali huhlajícího radu v jeho kanceláři. Pan Brúžek se zachránil útekem do terénu a potom mohol panu radovi přivést aspoň dôležitého svietka. Anču, rečenou paraplíčko. Anča nic neviedela. Sice s toufarem žije, to priznala, ale toufar je mimo Prahu, tvrdila panu Brúžkovi, Když jí dosť nešetrne, vytáhl z postele. A kde pak je? To ja nevím, to on mi nepovídá, ocekla mrzute. Škoda, budete musieť ísť se mnou. Pan Brúžek hral neviedomého s patrným úspiechem. Anča s ním šla na čtyšku v přesviečení, že toufar je niekde dobře ulitý. Vodit chlupaté za nos delalo potešení. Holka je to hezká, uviedomil si pán Rada, když sa odstla v jeho kanceláři a dostal ponekud smýžlivejší náladu. Jak si dala nohu přes nohu a opřela sa o svoje paraplíčko, mohla od minuty hráť dámu z veľké společnosti. Hlavne, kdyby človek o ní toho moc neviedel. Jenže pán Rada viedel o Anče víc, než si ona myslila. Nechali tedy chvíli povídať pohádky o tom, že se tou živí príležitostnou prací, a že doma býva málo kdy a že ona s ním vlastne už ani nežije. Vy sa taky živíte príležitostnou prací, co? Viel najednou na ní. Její hezká tvář ponekud zbledla. Ja, no ja mám prosím knížku a v pořádku. Ale dřív ste už tohohle žemesla nechala. Byla doba, kdy ste žila spořádane. To ste tehdy bydlila, pan rada zalistoval v lejstrech, s istým pieničkou. Zdá sa, že máte ráda vybranou spoločnosť. Pienička byl dobrák, řekla najednou Anča a sklopila oči. Snad, ale kasaš. Anči to pripustila pokrčením ramen. Hlavne byl tak trochu ňouma. Tak ste ho opustila a chytla sa toho toufara a zároveň ste sa vrátila k svému řemeslu. On vás k tomu nutil, co? Anči sa zarazila. No, nebyl proti tomu. A vy mu dávate peníze, že? A on? čo víte o jeho účasti na té bankovní loupeži? Nic, to môžu odprísahnout. Pan Rada jej chvíli pozoroval. Skúsenosť mu říkala, že vieřiť temhle dámám je pošetilosť. Lžou, i když nemusí. A ona nyní musí. Když videl, že z ní nic nevymáčkne, pokrčil rameny a podali veľkou fotografii mŕtvého toufara. Snad promluví teď. Znáte ho? Ne, řekla a málem obrázek vrátila na stúl. Tu ale najednou vytřeštila oči, zbledla a přichytila se křečovite židle. Fotografie upadla na zem. Ježiš Maria, Áda, co sa mu stalo? On už tri dni nebyl doma. Zajíkla se, Pan Brúžek musel priniesť sklenici vody a dáť jej napít, aby vôbec popadla dech. Je neboštík, ten váš fešák. Oddelali ho asi jeho komplicové. Proto chceme viedieť, co o nich víte. Anči neodpovídala. Jenom mechanicky vrtela hlavou, ako by odmítala jakousi svoju myšlenku. A pak řekla tiše, ako by sama nemohla uviežiť tomu, co říká, ale s takovou podivnou istotou. Zabil ho pienička. A svalila sa im tam v úřadovne ako špalek. A bylo kolem ní biehánie a zmatku, než ji vynesli na chodbu a položili na lavici a privedli k sobie. Ostatne i pán Rada ve svojej pracovne zústal velice prekvapen tým, co slyšel. Zrovna volal policejní lékař. Tak ten utopený toufar byl bodnut nožem do ledvin zezadu, ale přitom tak podivne zespoda, spoda, v nezvyklém úhlu. Do vody sa už dostal mrtvý. Zmoždeniny na tele sú asi spôsobeny pádem. Mrtvé telo bylo hozeno zrejme na príkrý břeh, po nemž sklouzlo do vody. A ešte nieco. Na pravém zápiestí silná zmoždenina. Je celkem obtížné určiť, čím byla spôsobená. Pán Rada naslouchal lékařovie správie velice pozorne. Zajímavé, Zabručel jenom. Zrejme si dával do souvislosti to, co řekla tá holka s tým, co tvrdí lékař. Pienička. Bručel si pro sebe. Mne nebude nikto nic povídat. Pienička není jméno pro kasaže ani pro vraha. Je to mírumilovné jméno. A nejak mi to nejde s tým člověkem do figury. Pak prišiel pán Brúžek a přinesl výsledek domovní prohlídky u toufara. Nic zvláštního, jenom kasažské náčiní. Co ste čekal, pane Brúžek, že bude mít doma spisy od Iráska? Ukažte to. No jo, on nám taky fušoval do kasařského řemesla. To sme o ním neviedeli, co? Víme toho o nem vôbec málo, pane Rado, priznal pan Brúžek. On se ešte pořádne neuvedl. Ty tresty měl většinou za násilnosti. Jedno přepadení v tom taky bylo. Tu holku pustíme. Asi jo, řekl krátce pan Rada. Ona napřed neřekla, co ví, a pak řekla něco, co neví, ale co nejakým šestým zmyslem uhodla. Pan Rada se probíral náčiním a najednou překvapeně zvedl obočí. Ale to se podívejme, hasák. A jaký, pane Brůžek? Pan Brúžek, jako poslušný žák řekl. To je prosím pieničku v hasák. Že by se už mezi kasaři ujal? Pán Rada zavrtel hlavou. Bane, v tom je niečo iného. Jestli ta holka řekla pravdu, tak je to nádobíčko pieničkovo. A že by zamordoval toufara ze žárlivosti? To na kasaže nevypadá, namítl pan Brúžek. Však je to taky pienička. Pane Brúžek, brknete na komisarství donuslí Nuslí, ať ho seberou. Když pro nic iného, tak nám musí říct, jak se dostalo jeho nádobí k toufarovi že by tá banda byla tady niekde? Ale ne, to nemôže byť. Pienička nemôže byť pro Kristový rány loupežník. Pienička doma nebyl, jak ve značných rozpacích hlásilo za chvíli nuselské komisařství, ako by to byla jejich přímá vina. No když není, tak snad přijde, usmál se pan Rada do telefonu. Je to docela jednoduché. Když přijde, tak v tom nelítá a když nepřijde, tak v tom lítá docela zaručene. Ale pak ho už najít musíme. Zapálil si a natáhl se v křesle, aby mohli premýšľať. Tak buď to je žárlivosť a pienička se proste mstí, že mu toufar holku zase zatáhl do jejího bývalého života. Anebo ten kasařský vercajk znamená pravý opak. Ti dva sú dohodnutí a pienička predal toufarovi živnosť i s Ančou. A pak by to byl zárodek party, ktorou hledáme. No což, tohle sú všechno dohady. Ty nám objasní pienička. Možná sa ukáže nejaký iný dôvod, pro ktorý zabil. Možná, že sa ukáže, že ho vôbec nezabil. Paraplíčko si to možná jenom myslí, pretože ženskou vždycky teší, když ste oni dva perov. A když ste neprali, tak si to proste predstavila. A ešte je tady ta doktorová správa. Co to asi doktor myslel tým, že rána šla zezadu v nezvyklém úhlu? To se musí přece objasnit. Zatracený toufar. Jak se objevil v Praze, byli s ním obtíže a sú i po smrti. I když jeho smrti přidal nikto neznámý policii novou starost, znamená jeho smrt isté ulehčení. Ten mládenec rostl opravdu v gangstera a tohle řemeslo sme zatím v pražském obvode neměli. Na komisařství v Nuslých měli napilno, ale pienička nebyl k dostižení. Kdyby byla policie méně hledala pieničku a více se dívala kolem sebe, možná, že by neušlo, jak čilý ruch nastal v niektorých pražských hospodách. Pražská galerka si zdelovala veľkou novinu, tým väčší, že viedela samozrejme mnohem víc než policie. Večer se otevřeli v lokále u Pavouka dveře. Muž, který vešel, měl svěšenou hlavu, jako by si přál, aby ho nikdo nepoznal. Jeho krok byl pomalý, unavený. Rychle se podíval do sálu, kde pár barevných žárovek vytvářelo zvláštní náladu a snažil se posadit niekam stranou. Musel mi ísť. Potreboval se sejít se svými přáteli, s těmi, kteří ho před několika dny tak slavně uvítali. Přišel, aby im řekl, co se stalo a proč. A možná, že toužil nebýt sám. Ešte si ale nestačil, co nejnenápadneji, prisednúť ke stolu, když hudba utichla. Lidé na malém parkete se zastavili a dívali se zviedavie, co se stalo. Muzika v tomto lokále přestávala hráť, jenom když vtrhla dovnitř policie. Byl to také signál pro hazardní hráče vzadu za výčepem. Ale dneska tu nebyla policie. Dneska stál na kraji parketu pienička a díval sa do zemne. Když nastalo to ticho, pochopil, že je to kúli nemu. Bezmocne sa rozhledl. Stál tu ako medvied, kolem nehož se stahují lovci. Obrátil sa a odcházel. A tu sa ozval hlas. Počkej. Zástupem tanečníku si razil cestu kasaž mlíko. My víme, co si udelal. Budeme mlčet, ale nečekej, že ti niekto pomôže. Pienička zvedl hlavu, tvářil sa, ako by chcel niečo říci, ale neřekl nic. Mlíko, ruce v kapsách a v koutku hubí cigaretu pokračoval. Ty víš dobře, že si na mordy nepotrpíme. Ani když jde o takovýho ádu toufara. Jestli si potreboval niekoho sejmout, tak snad tu holku, ne? Možná, že by stačilo jí rozbít hubu. Pienička jenom zavrtel hlavou. Mlčení kolem neho bylo hrozné a nezvyklé. Chlupatí teď po nás pújdou, a to si zavinil ty. A teď vypadni a už sa tu neukazuj. Mlíko, ja... Já... Pienička se nadechl, aby promluvil, ale mlíkovi oči byli nepohnuté a neúčastné. Tak sa pienička obrátil a vyšel ven. Ešte než zavřel dveře, saxofonista zase zatroubil, a klavírista uhodil do kláves. U pavovka se dál tancovalo. A pienička byl sám, docela sám. Mohol líd ešte inam, treba do chýše, nebo k staré paní. Možná, že by niekde zastihol Anču. Ale potom, co se tady stalo, nemiel už odvahu. Nikto ho nechtel slyšet, ani mlíkone. Nikomu nemohol říct pravdu. A Anča ho niekde proklíná, že jej oddelal miláčka. Samozrejme, že by ji mohl zabít. V kapse kabátu ho tížila pistole. Patřila Toufarovi a on mu ji potom vzal. A když už ho nesl mŕtvého na Vltavský břeh, cítil, jak ho co si stále tlačí do ramen. Byla to krabička Patron. Toufar si potrpěl na dobrou výzbroj. Tu má teď u sebe. S tím by mohl postřílet půlku Prahy. Všechny své kamarády, kteří se k nemu otočili zády a nechtějí slyšet, jak to bylo všechny, co mají teď strach, aby sa policie nezačala zajímať o jejich spády. Když sa dostal do ulice, kde bydlel, opatrne sa rozhlížel. Nikde nevidel nic podezřelého. Viedí už chlupatý, že som to ja? Nebo to viedí jenom moji kamarádi? Dlouho číhal za rohem, až si byl docela jist, že je vzduch čistý. Pak šel pomalu k domovným dveřím. Byli zamčené, a to je dobré znamení, Tiše je odemkl a stoupal po schodech nahoru. Zasunul klíč a tiše otvíral. Jezusko, niekto ide. Byla to bytná. Jej hlas byl plný strachu a bol hlasitejší, než bylo potreba. Pienička pochopil. V byte je policie a čeká na neho. Uskočil od dveří. Dolú už nemohol, utíkal tedy nahoru k púde. Dva strážníci vyrazili na chodbu, chvíli sa vetmne nemohli orientovať. Pak jeden kriko. Pieničko, jménem zákona, stújte! Dveře na púdu se se skřípiením otevřeli. Stújte, opakoval hlas druhého strážníka. Ruka se služebním revolverem se zvedla, ale pienička byl rychlejší. Asi taky tím, že na to už pred chvílí myslel, Vystřelil první. Rána znejíci na prázdné chodbe ho samotného překvapila. Strážníky ešte víc. Přikrčili se. Jeden skoro ležel na schodech. Pienička zmizel za železnými dveřmi púdy a ze vší síly se o ne opřel. Když se strážníci odvážili vstát, jeden sundal svou služební přílbu. „ Hele, to je ale raubíř. Dočista mne ji prostřelil. A fasovali sme je sotva pred měsícem, Díra skrz naskrz. Buď rád, že nemáš skrz naskrz hlavu. Idem, Tady nejsme nic platní, musí sem posila. Bytné se třásla kolena a slyšela, jak dole strážníci odemkli dům a zmizeli. Pak teprve sa odvážila na chodbu a špitla. Pane Jozef, slyšíte mne? Slyšel, ale nevieřil. Jenom pomalu pootevřel dveře. Už sú pryč. Oni sa vrátí, řekl z určitostí. Snad by ste ale mohol proběhnout ven, ne? Kdepak, mutr, jeden utíkal na komisarství a druhý čeká u dveří, ja to znám. Tak se poďte napíť drobet kafe, pozvala ho, pretože kafe podle ní bylo dobré na všechny neduhy. A pienička šel. V ruce pistoli vešel do kuchyňky a bytná jenom zanaříkala. Ty múj tondo kolena tej, toto ale dopadlo, co teď? Neviedel. Pil pomalu kafe a cítil, jak ho obcházím dloba, nebo co to bylo. Možná, že strach, možná, že úžas. Pak bylo znovu slyšet dole nejaký hluk. Ďakujú, mutr, ja už musím ísť. A ako kočka prebiehl chodbu a púl patrá nahoru k púde, ako by tam už opravdu patril. Za dvežmi púdy stála jakási težká bedna. Vyvlekl jí ven, bude mu dobrým krytem a bude mít pritom prehled po celém schodišti. Nepochyboval ani na chvíli, že mu to policie neodpustí. Brátí sa a začne po ňom střílet. Dobrá, ja budu střílet taky. A tak tam sedel a čekal a napadlo ho. Co se to stalo, že sa celý môj život tak najednou otočil? V kriminále v Litoměřicích som si predstavoval všechno docela inak. A ešte včera? Áno, ešte včera by sa třeba dalo delať něco iného. Možná ešte dneska večer. Ale to už tak se mnou vždycky bylo. Všechno zlé přišlo najednou. Jako s tou první kasou. To mne tehdy kluci řekli, aby im šel pomôcť ako zámečník. A ja sem se musel smát, když som videl, jak to berou neodborne do rukou. A pak sem spolu s nimi utíkal přes zeď a už sem se nikdy nemohl k zámečníctví vrátit. Teď se už taky nemôžu vrátiť. Tady odtud se už nemôžu vrátiť. Odtud ne už jenom ponesou. Protože tu poslední patronu si nechám samozrejme pro sebe. Inak to dopadnúť nemôže. A pienička cítil, jak mu z očí tečou docela voľne a pomalu slzy. Nebyl to pláč. Tomu už dávno odvykl, ale niečo se v nem uvolnilo, Smutek, nebo tající sníh. Kdo pak ví, co to je, co človeku teče z očí? Svítalo, dúmbil vzhúru, bouchali dveže a lidé neviedeli, co sa deje. Ale strážníci pred domem každého upozorňovali, aby sa na chodbie nezdržoval, že je to nebezpečné. Pro Nuselskou ulici to bylo docela nezvyklé. Kto nemusel, nešel do práce. Ženské sa nakonec neodvážili jít ani nakoupit. Kromne pieničkovi bytné, ktorá si šla pro rohlíky a promlíko, pretože protože Culifinda musí být, kdyby ševci padali. A kromne toho, na ní přece pan Jozef střílet nebude. Polície sa venku rozdelila na dvie skupiny. Jedna měla kontrolovať zvenku střechy, kdyby snad ten lupič chcel utíkať horem a tí druzí museli byť neradí do chodby. Celou operaci řídil sám pán komisař. Na jeho povel tedy stoupali tatíci v uniformách po schodišti, tisknouce v ruce služební revolvery, z nich si už dávno odvykli střílet. Vedl je ten s prostřelenou přílbou, nesli ji nyní v ruce. Asi ze strachu, aby mu do ní neudelal pienička ešte další díry. Ty dvie mu pán komisař snad promine. Nechoďte sem, zaznel na podivne klidný hlas nahoře u púdy. Strážníci sa zastavili. Komisař, ktorý byl vzadu, se nahnul přes zábradlí. Jozefe Pieničko, vyzývá vás úředne, aby ste nekladl odpor. Sejdete dolú, budete zatčen. Řekl to vznešenie a dúrazne, ale na pieničku to neudelalo asi ten správny dojem. Mlčel a když policie udelala pokus dostať sa do vyššího patra, vystrelil. Nekam do zdi, ale stačilo to. Na chodbie to zaznelo ako o manévrech. Strážníci začali stříleť také. Kulky svišteli a rozčikovali sa na stenách. Domáci ve svojem byte na prvním patre se v duchu rozhodoval, že dá výpovieť pieničkovie bytné a ešte dviem apartajím. Protože to všechno je jedna verbež. Pak prišiel na to, že když mu v starém baráku nebude bydlet verbež, že tu bude mít prázdno a zoufale zalomil rukama. Komisařství uviedomilo o prekérní situácii vyšší orgán a takto měli za púl hodiny na pražské direkci a nusle dostali posily. Vypadalo to potom pred barákem, ako ve vojenském mlágru. Nový oddíl byl vyzbrojen puškami. V celé ulici zavládlo vzrušení. Za kordónem policie vykukovali novináři a klapali svými aparáty. Byla to veľká senzace pro Prahu i okolí. A přitom zatím byl vlastne všude klid. Ty výstřely nebylo na ulici ani slyšet. Ranen nebyl nikdo. Hrdinou se tedy stal onen strážník, jemuž byla prostřelena přílba. Byl vyfotografován s přílbou i bez ní a jeden novinář napsal, že statečnému muži byli ožehnutí kulkou vlasy. Pro holohlavého policajta to bylo témnež vyznamenání. Když prišla na direkci druhá správa, že posily nestačí, pretože pienička je nahoře opevnen a že lze dobíť jeho pozícii jen soustredeným útokem, pan rada Vacátko spráskl ruce. Pro Krista pána! Co to je za pitomost? Nakonec budou chtít ešte oddíl Grenadíru, Videl ste to už niekdy, pane Bouše? Pan Bouše potvrdil, že to nevidel a taky to bylo pravda. Ale poznamenal, že to asi strážníci z místního komisarství vzali za špatný konec. Že by treba bylo dobré, kdyby Pieničkovi vysvetlil situácii niektorý z jeho kamarádov. Obešlo by se to bez zbytečného hluku. Správne, pane Bouše. Sežeňte niekoho z tej jejich party. Skočil bych pro mlíka, ten je s ním jedna ruka, odvietil pán Bouše a vydal sa na cestu. Žel Bohu, nedopadlo to dobře. Skvielá myšlenka pána Bouše narazila na pomstichtivosť nuselského komisaře. Mlíko se dostavil, šel poslušne chodbou nahoru, ale za ním šli strážníci. Pán komisař zrejme počítal s tým, že zatímco bude ten civil mluviť s pieničkou, policie sa dostane do výhodnejších pozic a pak už si cestu prostríli ale nepočítali ani s mlíkem, ani s pieničkou. Nejdřív se zastavil mlíko. Tak hele, pánové, jestli půjdete ešte krok za mnou, tak sa vrátim. Nestarejte sa a idete, sykl komisař. Mlíko zavrtel hlavou a stál. Úprimne rád by byl, řekl pieničkovi, aby přestal blbnout, ale s touhle chytristikou nechtel nic mít. Pienička to nahoře dobře videl a zamířil co nejopatrnej, aby mlíka nezasáhl a pak vystrelil nekolikrát za sebou. Jeden strážník se chytl za rameno, pretože ho střelba škrábla a ostatní utekli, včetne mlíka. Pokus se nezdažil. Pan Bouše dole jenom pokrčil rameny. Pane inšpektore, tohle špatne dopadne, řekl mlíko dúvierne panu Boušovi. Moc špatne, jestli se nestane zázrak. A kdybych sem privedl Anču paraplíčko? Pak neodleze živá ani ona, ani žiadnej z tých pánov, řekl velice spôsobne mlíko. Když už další dve hodiny pienička vzdoroval, rozhodl se nuselský komisař k ráznému zásahu. Povolal hasiče. Mieli za úkol přitáhnout svoje žebříky a vniknout spolu s policií střechov na púdu. Pienička tak bude mezi dviema ohni a nevydrží to hasiči neprijeli zrovna nadšene. Napřed sa ich velitel dlouho dohadoval s policií. Zdálo sa mu výhodnejší dát k dispozícii jenom žebříky a lidi nechať za rohem. Sú přece jen školení pro iné prípady. Když sa o tom doviedel pan Rada, zvedl telefon a oznámil panu policejnímu prezidentovi, že sa na viec podívá sám. Požádal, aby všechny akce byli hneď zastaveny. Přece nemôžeme, pane prezidente, pořádať vnuslých manévry kvôli jednomu človeku. Nevím, co chcete delať, pane Rado, ale upozorňuj vás, že ten človek je krajne nebezpečný. Možná, že zešílel. Pane prezidente, když sa niekto imenuje Pienička, tak nemôže byť krajne nebezpečný. Ono mu jenom přeskočilo. Ja sa na to mrknu. Když sa dostavil na místo činu, Musel sa sám dvakrát legitimovať, pretože strážníci docela zdivočeli a všude videli nejaký úskok. Pan Boušek, ktorý tu postával, vyrazil panu Radovi vstříc a proklestil mu cestu. Komisař, ktorý řídil celou akci, pana Radu dvakrát moc nevítal. Domnívam sa, že to je, abych tak řekl, naše viec a my situáci zvládneme, řekl stroze. O tom vôbec nepochybujú, to už vidím, Chybí vám tady ešte zákopnický pluk, ktorý by vyhodil tri baráky okolo do povietří a pak už ho budete mít v vrsti. Nám není do smíchu, pane Rado, řekl přísne a poučne komisař. Ten človek střílí. Bohužel, odvietil pan Rada. A kromne toho je dôvodné podezření, že je podporován obyvateli. Inak bychom ho tam uzavřeli a za den dva by ho už žízeň a hlad donutili sa vzdát. Obyvateľstvo vždycky podporuje toho, kdo je v konfliktu s policií. To je tak na svete už od doby Jánošíkových, pane komisaři. A možná, že ešte dřív. Tak bych prosil, aby ste tí hasiče s temi žebříky poslal prič. A vaši lidé, co se mačkají dole ve a na schodech, ať jdou taky ven. Komisař pokrčil rameny a dal jen nerad príslušné rozkazy. Nechápu dosť dobře, co račte mi na mysli. Co? Pújdu za pieničkou. On mne dobře zná. Pan Bouše kýchl a omluvil se. Je to pravda. Chci říci, že pana Radu zná. Ale on, pane Rado, se asi opravdu pomátl. Měl by ste dát pozor. Kdyby se nepomátl, tak by nezapíjich toufara a neblbnul by tady na púde. To je mi jasné. Lidi se hold občas pomátnou a nejvíc nešťastné lásky, pane Bouše. Víme? Pak pán Rada ve svojom krátkom svrchníčku a s kloboukem posunutým trochu do týla vykročil na otevřený prostor pred rohovým starým činžákem a pomalu se ubíral k domovným dveřím. Lidé za okny tiskli vydešene svoje tváře i nosy na sklo. Pán Rada šel zvolna. Pienička má čas, jestli o to stojí, podívať sa vykýřem, kdo k nemu ide na táčky. Vstoupil do domu. Chodby boli prázdné, Jenom nahoře byly dveře nějakého bytu pootevřené a linula se z nich vůně kafe. Ta ženská tady má jediná rozum, pomyslel si pan Rada a stoupal zvolna nahoru. Když došel k poslednímu odpočívadlu, ozval se hlas. Nechoďte dál, budu střílet. Pan Rada se zastavil. Pieničko, nebláznete, to jsem přece já, policejní rada vacátko. Idú za vámi, pretože se mi tohle všechno nelíbí. Ja budú střílet, opakoval hlas lítostivie. No tak budete. Však ste už dneska střílel a nejednou. Ale ja nemám žádnou zbraň a stříleť na neozbrojeného človeka to vám tedy pienička moc slávy nepřidá. On se mu šel takým líko, pane Rado, řekl hlas zavednou a za ním chlupatý. Ale ja idú sám, však vidíte. Pienička sa za bednou vstyčil, aby lépe videl a opravdu chodba byla ako vymetená. Pán Rada se zřetelným napietím stoupal dál, až došel k púde. Tak co? Kam si spolu sedneme? Tady na chodbie? Nebo na púdu? Pienička byl z toho hlasu dočista spletený, neviedel, co odpoviedeť. Stál za bednou, v ruce pistoli a díval sa na pana Radu ako na zjevení. Pújdeme na púdu, je to tam istejší, co? Navrhol pán rada a šel napřed. Dole vrzli domovní dveře. Pienička byl hned ve střehu, ale objevil se jenom tvrdák pana Bouše, jenž se strachoval o šéfa. Pan rada se nahnul před zábradlí. V pořádku, pane Bouše, v pořádku, až vás budu potrebovať, zavolám. Dřív mi sem nikoho nepouštejte." Nebo si sakra vypújčím od pieničky tú bouchačku a budú stříleť ja sám. Na púde bylo pološero. Okénka vikýže nebyla mitá celá dlouhá léta. Pan rada sa rozlížel, kde by si sedl. Pienička úslužne otřel jeden trám rukou. Dekujú vám. Nesednete si taky? Vyzval ho pan rada. Dobře videl, jak ten človek pořád uhýbá a jak drží pistoli pripravenou gráne. Kdyby tam dole viel do toho nuselského komisaže Rapl, tak ji koupím napred ja, pomyslel si pan Rada. A dokonce od pieničky. Ježiš Maria, ja přece sázel na to jeho jméno a sázím na ne pořád. A taký na tie jeho oči. Ten človek je ako štvaná zvier. Tak, pienička, ja myslím, že se tady niekde stala chyba, co? Řekl bych, že u nás. Pienička mlčel. Ja teď mluvím ne o vás, ale o tom Toufarovi. Tady sme udelali chybu my. My ho měli už dávno sebrat, ale nám pořád něco falírovalo. Důkazy, víme. Toufar byl mizera, zahučel pienička. To teda byl. Mimochodem, víte, že som mluvil s Ančou? Měl som mi u nás na direkci. To, když už byl Toufar po smrti. Ale ona to neviedela. Doviedela se to až u nás. Plakala? Zahučel pienička a jeho rty se sevřeli v jakémsi mučivém napětí. Ani ne, ale lekla sa. Poslyšte, ona s ním neměla dobrý život, co? To tedy ne, on ji zase poslal na ulici. Já vím, pienička, já jí to taky řekl. My o ní víme všechno. Tedy mimochodem, ona to zlá holka nebude, protože to vám môžu zaručiť, Ona mužského kromne toufara neměla. A kromne kunčovstvú, ty ale nemôžeme počítať. Pienička težce vydechl. Ona si zasloužila lepší osud. Každý má takový osud, jaký si pripraví. Však kdyby nechtela, tak by s ním na hromádku nešla, řekl přísne pán Rada a čekal, co na to pienička. Ten se otočil, rty se mu chvieli, nechtel promluviť, aby sa neprozradil, jak je na mneko. Druhá naše chyba byla, že sme po vás šli hneď ako povrahovi. vrahovi. keď sme tady tak mezi sebou, jak to vlastne bylo? Teda, vy ste ho zabil, o tom som presviečen, ale nieco je v tom divného. Toufar byl lump, řekl temne pienička. To vím, ale kdyby ste chtiel každého lumpa zapíchnúť, to by ste se udřel, človieče. Cigárko? Pienička napřed zavrtel hlavou, ale pak prisviečil. Když k nemu natáhl pan Rada ruku, uskočil a napřáhl zbraň. Ale no tak, nebláznete, pienička. Ja už nejsem mladík, aby sa tady s vámi pral o pistoli. Jako toufar, zahuhlal pienička. Rada zbystřil pozornosť, ale mlčel. Nechtel toho človeka rušiť. S tým som sa totiž ja pral o tuhle stříkačku. Ale... Ja si hned říkal, že to nebylo jenom tak obyčejné zapichnutí. Však ja to přišel včera večer říct kamarádům, ale oni... Nikto se mnou nechtel mluvit, pravil pienička na říkavie. To sa nedivte. Kasaž, ktorý začne zabíjet, to už je niekto, kdo vypad z houfu. To kasaži nemají rádi. A vy, pienička, taky nejste žádný pořádný kasaž. Vy máte zlatý ruce, jak se říká a vy by ste měl dělat řemeslo. Vždyť vy ste se jej do téhle šlamastiky zamotali jenom proto, že nejste žádný raubíř. Vy přece nejste toufar. To teda ne, vykřikl pienička. Toufar na mne vytáhl túhle vec, pane Rado. Ja totiž šel za ním, kvôli Anče. Ja s ním napred chtel po dobrote, ale on na rozumné slovo nebyl. Napred sa hrozne vytahoval, hlavne o té bance. O jaké bance? No, udelal banku, povídal mi. Ja nevím, jakou. Ja som teď dlouho sedel. A že prej tam odpráskol nejakýho ovřadu a takový řečičky. Legiobanka, vydechl pán Rada. Tak tedy přece. Vidíte, my ho měli víc zmáčknout. Ale když on ho kde kryl, naposled i ta vaše Anča. A přitom i byl, to mi taky řekl. No, a tak proto ste ho zapích, co? Ne, prosím, pane Rado, proto ne. A proč teda? No, když vytáh tuhle vec, on byl štond mne oddelať, pane Rado. To vieřím. A proč vlastne na vás vytáhl pistoli? Protože ja som chtel na nem to nejcenejší, co sem mnel. Aha, Anču plíčko, usmál sa soucitne pan Rada. Pienička však zavrtel hlavou. Ale ne, prosím, ja som měl u nej svoje nádoby. Anča, tá mrcha mu ho dala. Ona mu dala všechno. No a moje nádobí taky. Pan Rada si posunul klobouk ešte více do týla. Tak nádobí, vydechl nevieřícne. Jo, a když ho nechtel dát po dobrým, tak tedy ja na nej pozlím. A on na mne vytáh túhle stříkačku. Jenže ja ho praštil přes pazouru, až mu vyletela na zem. Aha, to je tá podlitina na ruce, zabručel spíš pro sebe pan Rada. A pak sem po ňem skočil s kudlou a padli sme na zem. A jen sme se váleli, protože ja se ho bál. On dosáhnout na tú stříkačku, tak to do mne našil. A najednou cejtím, jak zústal na zemi tuhej. A koukám, on se napíh na môj núž. Pán Rada uvážlivie dokoužil a zamáčko špačka na špinavých dlaždicích. Poslyšte, proč ste sa s ním tahal až k té řece? Ja sa lek, ja ho přece nechtel zabít, i když ja myslím, že to bylo docela spravedlivý, pane Rado. Pan Rada povzdechl. Víte, to je ťažké. Spravedlnosť si človek nemôže vybojovať sám. To obyčajne dopadne špatne, ako teď s vámi. Na spravedlnosť sme odborníci my. Kdyby ste byl v noci prišiel a řekl dole službie, co sa stalo, tak bychom si vás byli ráno vyslechli a nakonec... Pienička, ja vám to řeknu na rovinu. Ten toufar si nic lepšího nezasluhoval, zvlášte když, jak říkáte, tá v bance byla jeho věc. Mlčeli. Na ulici bolo slyšet hrčení motorů. Pan Rada vyšiel na chodbu a křikl. Bouše! Dole sa otevřeli domovní dveře. Ano, pane Rado. Co sa to venku deje? Řekl jsem, že sa nic nebude hejbat. Hasiči, piekne prosím, odjíždějí. Na vinohradech niekde hoří. Jo, tak to je v pořádku. Pan rada se vrátil na púdu, ale už si nesedl. Poslyšte, ta partaj tady pod námi vaří kafe. Mám v krku sucho. Co myslíte, nabídli by nám? To je moje bytná, prosím. A tak se šli spolu o půl po schodí níž, a pani Bytná im opravdu udelala kafe, jak se sluší. Matko, a teď idete vedle. My tu máme dúvierné reči, řekl pan Rada vlídne, ale rozhodne a mutr vyklouzla z kuchyne, ako myška, pro istotu se křižujíc. No a teď hezky povieste, co hodláte delať. Pienička si pistoli položil vedle kafe a hřál si ruce na veľkém kafáči. Ja, pane Rado, mám čím střílet, ja sa budú brániť, odvietil Pienička dôstojne. Hm, no, řekneme, že pár strážníků dostanete. Ale to nejsou jenom policajti. To sú takí ich vdovy a ich deti. Moc na vás v dobrém spomínať nebudou. A teď by ešte v dobrém spomínať mohli. Pienička sa jenom nevieřícne ušklíbl. Koukejte, vy ste pro nás významný svedek. Korunní vy ste totiž jediný, kto od tou fara slyšel jeho priznání k tej bankovní loupeži. No a stáť jednou pred soudem ako sviedek, pienička, to přece není k zahození. To je čest. Pienička vyvalil oči. Ja? Ale to snad ne. To je hotová vec. Když tady zústanete a necháte se dobejvať, tak vás nakonec dostanou. Alebo ne, třeba se sám odprásknete. Ale to bude všechno. Toufar i po smrti bude ako Lilie, protože jediný človek, co to od neho slyšel, ste vy a vy už nebudete mluvit. Chcel ste spravedlnosť. Tady hle je, tak proč sa chcete vyhnout? Pienička postavil hrnek. Pane Rado, ale ja ho přece propích, oni mne zavřou. To víte, že jo, ale mezi námi, Pienička, vy ste ho přece nezavraždil, vy ste ho zabil v sebeobrane. On na vás vzal tuhle bouchačku. Pán Rada vzal v zamišlení pistoli, ktorá ležela medzi nimi na stole do rukou a zase jej položil. Pienička sa tomu už ani nebránil. A tu Anču mu taky môžeme prišiť na telo, protože on je nutil, aby provozovala to svoje řemeslo. A víte, co si ja o vás myslím? Vy si jednou stejne dáte s kasažinou pokoj a otevřete si malou dílnu. Jozef Pienička, odborné práce zámečnické ako bych to už pred sebou videl. Pienička mlčel. Začal sa usmívať a to bylo dobré znamení. Pan Rada vstal, pistoli zastrčil bez rečí do své kapsy a zavolal do chodby. Bouše, K službám, pane Rado! Odvolejte celý ten cirkus. Dole chcím ulice ulice prázdné. Objednejte na štaflu na Nuselském námestí drožku. My tady s panem Pieničkou pojedem k nám na direkci. Pan Pienička je totiž dôležitý sviedek. Pan Bouše celý vyjevený odklusal. Venku bylo slyšet pochodujúci muže. Odcházeli docela rádi. Pienička se za nimi díval z okna. A když pan Bouše hlásil, že drožka dole čeká, pani bytná, řečená mutr, se přihnala k panu Radovi, popadla ho za ruku a políbila mu ji. Ale no tak, matko, my by sme vám mieli s pieničkou políbiť ruku za to kafe. A pak ti dva scházeli pomalu ze schodů a vyšli na ulici, nechávajíce za sebou jako zlý sen ten oprískaný činžák, kde málem dneska umřel loupežník pienička. Odcházeli spolu. Vacátko, policejní rada a Jozef Pienička, odborný zámečník. Pak jeli pomalu přes Prahu, pan Bouše sedel vedle kočího, a povídali si, že Praha v tenhle čas je hezké mesto. A nikto z nich si nevšiml, že na rohu nad folimankou stála holka a utírala si oči. Mela přes ruku poviešené paraplíčko.